protože jak správně Pepa říkal, já teďka jsem na stálém zastoupení v Bruselu a možná kromě toho, že vám něco řeknu o té nákaze jako takové, bych chtěl říct i něco o tom, jak se ty nákazy řeší v rámci Evropské unie, jak se rozhoduje, jestli se bude vakcinovat nebo nebude vakcinovat a podle čeho se ty opatření přijímají, protože možná jste si všichni všimli, že takové různé hrozby se v podstatě každý rok objeví a těch nových nákaz v poslední době přibývá. Takže já bych vzal na začátku tu nodulární dermatitidu jako takové modelové onemocnění. Já jsem si tady dovolil vytisknout od kolegů ze státní veterinární správy. Jako můžu poprosit. Ano. Původcem této nákazy jsou poxviry. Poxviry jsou neštovičné viry, možná, že znáte lidské neštovice. Lidské neštovice byly v dřívější době velkou hrozbou, ovlivňovaly politiku, prohrávaly se kvůli nim války a podobně. A lidské neštovice bylo první onemocnění, které bylo celosvětově eradikováno. To znamená, že v roce 1980, myslím, Světová zdravotnická organizace mohla konstatovat, že díky vakcinaci byly neštovice eradikovány a v podstatě to znamená, že ten virus se v současnosti nenachází jak ve vnímavé populaci, tak se ani nenachází v prostředí. To znamená, teďka onemocnění pravými neštovicemi na světě nehrozí. Existují pouze v Americe a v Rusku laboratoře, které mají tento virus, ale samozřejmě to je pod přísnými bezpečnostními opatřeními. Proč se o tom zmiňuji? Protože neštovice byly zlikvidovány vakcinací, to znamená, že to je nákaza, kde máme krásný příklad o tom, že vakcinací ji lze zvládnout. Nákaza je přenášena savým hmyzem, takže tam je problém s tím, že pokud uděláte nějaké opatření, tak samozřejmě ten hmyz moc ovlivňovat nemůžete, taky to má potom vliv na sezónu z toho onemocnění. To znamená, že tato nákaza se nejvíce vyskytuje v období, kdy ten hmyz vítá, kdy má šanci napadat ty zvířata.